Ahoj, já jsem Peťa a toto jsou písňoviny. Písňoviny. Jako první si povíme něco ze světa zvířat. Zpráva o zvířátkách. Králíček Koko se má lépe než asi jakýkoliv jiný králíček. Jeho páníček ho vzal první třídou ze San Franciska až do Japonska. A aby do první třídy zapadl, tak mu nasadil sušivého motýlka. No řekněte, není roztomilý. A nyní již hlavní zpráva. Hlavní zpráva. Podivná příhoda se v Houstonu stala. Když jsem ji četla, tak jsem se strašně bála. Tam v jedné rodině na Vánoce koupili panenku a hned po novém roce začala vypnutá mluvit a zpívat. Holčička zděšená, když si šla dívat, zaslechla Let It Go ve španělštině. Libre soy, libre soy. Popadla panenku a dala ji do skříně. Pak přišla máma, panenku vyhodila. Druhý den se však ale zas v bytě objevila. Se strachem poslala ji známému krysovi, ten zalepil jí pusu páskou a tak už nic nepoví. Pravda nebo fikce? Těžko říct, co se s tou panenkou doopravdy stalo, jestli tomu budete věřit, anebo ne, to už je na vás. Každopádně rodina tvrdí, že to je pravda. Já vám děkuji za pozornost a těším se na vás u dalších písňovin. Písňoviny.